Takže čau lidi, já vás vítám u takového videa to nebo to. Takže jdeme na to, bude to takový rychlý, protože pospíchám. Takže Sprite nebo Kofola. Minecraft nebo škola. No, Minecraft. Máma nebo táta, oba dva. Lego nebo počítač. Vlog nebo nic, vlog. Film nebo pohádka, film. Hudba nebo pohoda, hudba, protože u hudby je pohoda, takže hudba. GTA San Andreas nebo GTA 5. Počítač nebo notebook. No jasně, že počítač, notebook se seká, ale... Mobil nebo tablet. Vlastně, že mobil, přes něj můžu volat, posílat SMSky a přes tablet můžu mít jenom hry a takový. Takže a na mobil můžu mít to, co mám na mobilu, takže tohle to bylo kratší video, doufám, že se ti video líbilo. Pokud ano, dej like, pokud ne, dej like, popřípadě komentář, nějaký otázky na tagy a já se s vámi loučím a čau.